Těším se strašně videa, aby tohle video mohlo být hned 26. Tak jsem si tady pro vás připravila, co jsem dostala k Vánocům 2018. Sundám si zase tu čelenku, protože by mě to hrozně iritovalo. Jo, mám zase můj vánoční svetřík. Jdeme na to, akorát potřebuji tady rozbalit takový jeden dárek, ve kterém mám skoro všechny mé dárky. Dostala jsem opět hrozně moc dárku, já to tady zatím budu vyprávět a vydávat. Jeden dárek nemůžu říct, protože moje segra ještě nedostala balíček a my ho máme jakoby společný, tak abych ji neprozradila tajemství, takže musím být ticha. Nicméně začneme teda tímhle a to je takováhle taška na lyžáky a helmu. Za prvý, protože jedu na lyžák tenhle rok a za druhý prostě se to hodí. Je teda do zelená takhle. Já nejsem moc expert, takže ode mě nějaký centimetry a tady ty věcečky nečekejte. Potom jsem od mamky dostala hodiny. A tady vlastně Paris a tady taky Paříž a takhle je tam moje fotka z Paříže. Je to hrozně hezký, hrozně, jak jsem říkala, hrozně minimalistický a takový starožitný a je to fakt strašně nádherný. Klasický můj 14-denní kalendář. Mám tam spoustu fotek, tady vidím, že Verča trochu uřízla. Ale prostě strašně krásné fotky zase a opět to na celý rok. Pak tam mám věc, kterou jsem absolutně nečekala, protože ani já, ani moje mamka nějak boty neřešíme, nekupujeme. A mám prostě strašně dlouho, už takový, nebo strašně dlouho, asi půl roku bílý boty a prostě už se mi rozpadají. A jsem chtěla nějaký bílý boty, které by byly hezký, byly na mojí nohu a prostě. Takže jsem od mamky dostala z Deichmannu tady ty boty. Jsou úplně nádherný. Jsou takhle bílý. A tady je takový, já nevím to úplně říct, ne flan, nebo flanelový jakoby. A z druhé strany to je taková kytička s perličkami vyšívaná. A ty boty mají ultra velkou podrážku, takže já mám s tím třeba o 3 cm víc. Jedeme dál, jdeme na dárek od Maxe. Max prostě ví, co mám ráda, takže mi koupil tady ten zelený hrneček. Nevím to, nebo to už je tam střední. Já opravdu moc na tu dálku nevím už. Takovýhle zelený hrneček, máme ho i v bílý, trochu větší, ale je prostě nádherný. A k tomu nakoupil zelený čaj. Zelený čaj s citronem, pak čistý zelený čaj s brusinkama. Potom jsem tady od mamky dostala takový dárek, jakoby nevím jak to pojmout. Dostala jsem zástěru, k tomu ještě vařečku taky s tím chief rate, nebo já nevím, jestli to čte. A taky jsem od ní dostala poukaz na kurz vaření. Pak tady asi vemem knížky a dostala jsem knížku Já Simon, nebo Já Simon, prostě Já Simon je hrozně divný, takže Já Simon, od kterého jsem viděla i film. A potom jsem dostala bestseller Krasojezdkyně, kterou jsem si chtěla koupit, nebo spíš jsem to chtěla koupit segře. A takový můj klasický dárek, který dostávám každý rok, už asi 3 roky za sebou, je prostě diář. Mám tady ten diář na rok 2019, je strašně krásný, vybírala jsem se ho teda sama, protože Potom jsem dostala dárek, o kterém jsem teda věděla, a to je tady ta kožená bunda z Primarku, není teda kožená logicky, že jo, protože prostě není to kožený, ale něco jako kožená bunda z Primarku. A to jsem se teda vybírala sama, teďko dárek od mojí ségry, který úplně jako miluju. A od tý jsem dostala tadyto tričko s logem její školy, teda jestli jsem to dobře pochopila. Snad jo, počkejte, já to tady vyhrnu. Takovýhle šedivý tričko s logem školy je teda trošku větší, ale je to strašně hezký. A teď se podržte. Kdo mě znáte, tak víte, že moje nejoblíbenější číslo je 26. Pokud mě neznáte, tak moje nejoblíbenější číslo je 26 a koukejte. Ona to má prostě za zádu číslo 26. Halo, prostě šedivý tričko s nápisem Verči školy a k tomu číslo prostě 26, takže moc děkuju. A potom tady mám teda poslední dárek, který jsem se taky dlouho přála, přála jsem se od té doby, co Verče odjela do Ameriky. Ale počkej, no, to totiž, to je k tomu taková storka. Moje ségra má voněvku od Katy Perry a ona ji nenosila, nebo nenosila je.
teďka se nenosila. No prostě se s ní nevonila. Takže jsem po odjezdu do Ameriky, protože já jsem měla tu svoji malou, tu od Essence. A s tou jsem se vonila, jenže ona ta jedna maličká flakonka stojí 100 korun. A vydrží mi to třeba na 2-3 měsíce. Takže prostě každý 3 měsíce stopka, to je pro mě úplně jakože špatný. Takže jsem se otvrči poučila, půjčila. Spíš jsem si vzala tady tu Katy Perry voňavku. A ona je už někde takhle ve čtvrtce. Jakože moje ségra se s tím vonět nebude, nebo ještě tam má takovou voňavku. Ale nechtěla jsem jí to úplně celý jako ukrást. Takže jsem se poprosila k Ježíškovi moji vlastní Katy Perry voňavku. Takže jsem dostala takovouhle Katy Perry. Ona se tomu říká toaletní voda, nebo jakože deodorant parfémo. Deodorant, hrozně krásně, to voní, neskutečně krásně. Mám teda k tomu ještě tady tu voňavku, takže jsem dostala voňavku od Katy Perry. Tohle byly všechny moje dárky. Ještě vám ukážu jeden. Koukejte. Možná jste někomu zdal málo, já nevím, pro mě to je strašně moc dárků. Mám ze všech radost, do každého, prostě každý z těch dárků má do sebe něco jiného. Jde vidět, že mě celá moje rodina zná, včetně Maxína. Doufám, že jste měla hezký Vánoce. Tímhle videem končí vánoční edice. Nicméně doufám, že se vám celá vánoční edice líbila a další video nejspíš bude do 31. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Užívejte ještě vánoční svátky, protože ještě máme pořád dost času do školy. A be happy and smile. Bye.